Tím jste říkala, že všechny ty věci vás uklidňují. Nestrácela jste se v tom, uklidňovalo vás to. Vůbec jsem to neviděla. Když jsme se toho zbavili, máte pocit, že jste přišla o něco, co vás uklidňovalo? Nebo je to jinak? Řekněte. Všechen ten nepořádek bych nikomu nedoporučila. Není to pro vás dobré. Ale citově to byla jízda na horské dráze. Nahoru, dolů. My už půjdeme, abyste si to tady mohla užít, ano? Tak se mějte a už se těšíme, až vás přijdeme zkontrolovat, jak se máte a jak se držíte. Zatím s Bohem. Opatrujte se. Mějte se, Pet. Jen seďte a rozjímejte. Nemám vás vyprovodit? Užívejte si ten svůj pokojíček. Tak dobře, moc se mi tu líbí. No tak si to užívejte. A my jdeme. Brzo se zase uvidíme, tak se držte, Pet. Naschle. Ty dvě jsou to nejlepší, co svět potkalo od vynálezu krájeného chleba. O 2 týdny později. Před svým návratem Kim s Eggy posílají Pet malé překvapení. Teď vás znovu napojím na plyn a až to provedu, musím zkontrolovat, jestli nám někde plyn neutíká. Pak už snad budete moci používat svůj boiler. To je nádhera, jsem bez plynu už 3 roky. Tady to asi moc nevonělo. A je to. Skoro v tom neudržím ruku. Paní Krotrsová, Ano, už vám zase teče teplá voda. to je super. Děkuju moc. Dobrý den, tak jak to šlo? A co byteček? Ukažte. Jak jste se celý čas měla? Výborně, už jsme tady. Teda, Pet? Jak to vypadá? Je to dobré, Jaké to je mít zase koupelnu? příjemné. Chyběly vám ty věci, co jste tu měla? Ne, No vidíte, a řekla byste to? vůbec ne. Tohle je velice útulná kuchyně, že je to takhle lepší. Je to osvobození. Vážně? Připadám si jako statečné srdce. Svoboda. To byste si mohla pomalovat obličej, abyste věděla, jaké to je. To jistě. Teď vás může těšit život. Nedávno jsem řekla zvláštní věc. Co to bylo? Že jsem zvědavá, jaká mě čeká budoucnost. Tohle slovo budoucnost jsem nepoužila už spoustu let. To je dobře. Opravdu. Vlastně jsem se zastavila na místě. To je úžasné. Vůbec jsem ho nepoužívala. Tohle je nádhera. Podívejte, není to krása? Hezky se o to staráte, Pet. Všechno teď vyhazuju. Je to jako mytí nádobí. Neodcházím z domu, dokud neumyju nádobí a to už jsem nedělala mnoho let. Změnila jsem se. Co vám zabrání, abyste to nevrátila? Já. S vámi by si člověk neměl zahrávat. Já už nechci zpátky tam, kde jsem byla. Proč ne? Odmítám cokoliv přinést dovnitř, pokud proto nemám místo v šuplíku nebo ve skříni. Musíte se naučit vzdávat se věcí, když chcete žít dál. Vyprovodíte nás touhle prázdnou chodbou? Samozřejmě. A takhle už zůstane. Budu snad tancovat radostí. Nepovídej. Byla jsem tak otrávená, když jsem to viděla a podívej, kroky by mi šly. Pet, moc vám děkujeme. Zdá se, že se nám skutečně podařilo tady něco změnit a máme z toho velikou radost. Moc ráda jsem vás poznala. Tak naschle. Mějte se a dávejte na sebe pozor. Naschledanou. Naschledanou. Jste uchvatná dvojka. Co bych si bez vás počala? Děkuji. České znění připravili Daniela Bartáková, Zuzana Skalická, Petra Tišnovská, Jiří Valšuba, Petr Gelnar, Kateřina Šeflová, Jindřich Kravařík, Lea Suchánková a Jana Stejskalová. České znění v roce 2009 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.